Takže vítejte konečně u dalšího let's playe ze hry Tank Online, let's play číslo 4 a dneska je tu se mnou Vepi, youtuber. No a říkej mi Vepi, až si bude takový lepší a... Takže no, Vepi. Takže Vepi, co to má za barvu? Jo. Tady jeden týpek od nás. Nemá jako takovou tu adminskou barvu, není to admin třeba, ale tak se dá. No dobré, takže vítejte v nové době vlastně. Jsou to už 3 měsíce skoro, no skoro 4. Od let's play číslo 3. A... Ne, ty, to seš ty! A jeden... Já můžu help, Mike. No, psali, no, jeden... Byl tam teďka nedávný komentář, že jakoby chce další let's play, tak nevím, to máš prostě, je to let's play číslo 4, je to teda mapa... Kau, to byla zabavu, to je epická balva, ale ten s vlajkou, co to je? Co to sakra je za balvu? Hrajeme teda XPVP, koupil jsem si Vaspa M2, jak vidíte, Vepi si koupil barvu a pas. Ale já, kdyby někoho zajímalo, tak ty věci M2 mám z toho, z kitu. To nádochyt a kdyby někoho zajímalo video, jak jsem to kupoval, což asi nejde, to najdete na kanálu Vyvers Channel. Ty nedělej si tu reklamu na mojem kanále. Jo, by to tam dopal měsíc, do nějakých dva měsíce bejt nějak, bude teďka to nějak nestíhá. Tyjo, já tu mám dobré skilly. Kam, ale co to je za balva, to je úplně nádherná balva. Já mám lajku, mám lajku, mám lajku. Ale to je nějaká taková nová balva, to je úplně nádherná. A já tě vidím. Okay, a jedem na vlajku. Jedeš, umřeš. Ty. No, co je, nějaký problém s mýma skillama? Skills bite have a bit. Oh, I vidět tě. Okay. Nevím, jak dlouho budeme natáčet, takže já nevím, snad 15 minut by to mohlo být. No, tak 15 minut, potom to ukončíme. Pardon, jdeme bitva tak na hodinu. No, ale já nevím. Kolik už máme za sebou, víš? Dáme si časovač třeba. Dobré, a potom, až jak bude konec bitvy, tady tuhle bitvu dopláme. Potom vám tam hodím screen, jakoby, z té bitvy, jak dopadla, jakoby, takovou tu tabulku, akorát už s výsledkama. Kamu, kdo dá vlajku? Kdo dá vlajku? Jaj, převaďte jsem to. Vtipné. Jinak vedeme 5-1, což je celkem dobře. Super. A tady ten má úplně nádhernou balvu, to je admin, nebo já fakt nevím, co to je. Dobré, tak proč to pořád říkáš? Já on je z toho klanu. Víš, jak jsou ty klany? No. Tak on je z toho klanu. Myslíš? Jo, jí to píšu v chatu. A to, co píšu v chatu, je pravda, já tě vidím. Nezabiješ mě. Ha! Oni mají asi svoji barvu, každý klan. Jo, jsou ty klanový barvy, já jsem o tom četl fal. Nejsem úplnej znalec, ale tohle z toho. Já jsem největší znalec, že umřeš. A já jsem znalec. Ty vado. Já jsem znalec. Jo, ne. My zabili to s lajkou, ale jsem za tebe. A kde je ta naši vlajka vlastně? Pojď! Ne! Bude nějak naskočil. Tam je ten týpe s tou já jsem nevím, kde jsem se dneska... Aha. Kde je od vás má? Ten týpe s tou bavou. Nevím, jo, ten z toho... Ten má nějaké skilly, tak ten si to bude dávat bez tak. Takže já tady je nějakého toho týpe s tou bavou. Co tady někdo má taky skilly, tady skočil, dal flip, převáčil se úplně. Pepi, Pepi, neho. Pepi. Ne, já. Zabijte ho někdo, zabijte ho. Oh my god, nedobrej. On dal double kill. Ne, to tam ty double kill. Aj, to vlastně místo, jak jsi. A, se nebudu připovat, ačky. He killed me, jo. Ne, ale hapaj, ty nemůžu. Sepni, pomoc, pomoc. Co, počkat, co, kdo mě zabil? Mám vlajku, mám vlajíčku, on mi ji dal. Sakra, jak to žiju? Ne, ne, já, oni mě blokujou. Nějak se ti seká mikrofon, nějak to. Nevadí. Ej, to jsi ty?
ty hajzle, tu máš. Ne! To mám, aha. Nikdy nic neukrát. Musím mě této a teď umře. Zabit ho. No tak spadne TL, to musíme vylepšit. Já teďka bych chtěl splnit misi, dát těch 500 skóre. Jo, to jsem chtěl říct, že jsou přidané mise, jak můžete vidět tady nahoře, vedle toho. Tam co byly friendy, friendové. Ano, tam co byly friendy a friendy jsou teďka, jaký je server, tak zpráva, takové to malé to prostě. No. A já už mám všechny mise dneska splněné, ale zítra dostanu další. Tak oni ty mise jsou takové jednoduchý. Mhm. A kdo neví, tak jsou to easy mise třeba na, nevím, našetřit, no našetřit prostě 500 XP v jakýchkoliv hypotlách a dostanete za to ohromnou, no já nevím, já jsem teďka měl 600 XP, ne, 1000 XP, myslím, a dostal jsem za to 50 double armorů a 50 rychlostí, což je úplně super oproti. Co tady u nás děje, tady je tolik lidí, tady všichni naskáčou na vlajku, tady všichni na sobě. Ale to už určitě všichni víte, protože všichni jistě sledujete vlogy, taky online. Jo, všichni sledují vlogy. Teď vlogy sleduje celkem málo lidí, jsem. Třeba když se někoho zeptám, tak se úplně diví, to je vůbec nevíc, co jsem říkal v těch vlogách, takže. A kde jsi? Jsi ještě na naší bázi? Jsem na vaší bázi. Teď no. Já jsem minul, on jde střelil. Jde, tak to byl dobrý kill. Tak já, a to trošku, no, pořád vedeme o nějakých 6, už jen 5 vlajek. Sypiš? Já kill toho s tou bávou. No ty fotky jsem jdu úplně kouslo, strašně. Mě taky. Nic jiné, jenom úplně to, ne. Špatný signál. Já jsem mám vlajku a to jsem mohli dát. Au. Ne, kámo, ten s tou bávou, to je hodně lepší týkat. To je skvělý. No tak ten to asi nedá. A pat to veze vlajku. Pat to veze vlajku a má málo healu, dáváme ho na jeden hit. Ty vole, je to ještě dá. Kde je pato? On je tam na boku, že jo? Nejdi se. Ty vole, já to ještě dám, neříkej, že to dám. Ne, to mi neříkej. Vepi! Kamu, já jsem mohl dát. Kamu. Hej, pusť vlajku, on to možná nedá. On to nedá. Mě dělat to šrotu. Vepi, to mi nedělej. Vzal jsem vlajku, aby ji nemohl čepnurtnout, jo. Čepnurtnout. Vlastně, aby ji nemohli to, ne, ne. Čepnurtnout. Jaj. Aby ji nemohli čepnurtnout. Hele, to už máš vysvět, jak to si dovolí. Já jsem skilla. Jsi skilla, Vepi. Skills by the happy. Aha, minul jsem ho. Jaj. Ne, kde mě to strašil? Pojď. Ne, kao, ty ten vidíš nějakých 5 ran ode mě. 5 ran těžko, 2. No já nevím, ale ten týpaj. No 5 rána, z toho 3 dáš vedle, ne? 4. A už mě zkusila mise ukázat. Jo, dobře on. Nevím, kolik ta barva má protekci. A já jsem mi splnil mise. Já jsem předtím hrál teďka, předtím jsem hrál chvilku, takže mi to dalo tu stovku teďka. Co jsi dostal? Ještě něco, co nějaký ty. Vlajka, chraňte vlajku. Jo, pojď. Jeee. 7-4, hele, dávej si pozor. To možná ještě dáte. Si píš. Kdo je tu teďka skvělá? Já mám víc skvěle než ty, ten lepší. Co máš víc? Skole. No protože ty jsi dal vlajku, ne? Já ne. No, počkat, kde je vlajka? Ne. Ale já tě vidím. Chceš zabít? Nechci, dobrý. Ne, já jsem tě minul, jaj. Ale... Ne! A ty máš víc killů, jo? Si píš. O jeden, no. Ale počítá se to. Jo. Počítá se to. Já vidím tě, No, no, vidíš, co to ne? Je? Kámo, on mi ten noob nesletl. Já se převrátil, on mi ten, vidíš, ne? Já jsem na vaší vlajce převrátil. Co byste dali další vlajku? What the hell?
jedna vlajka se druhou, to se to jedou. A za jaký, no, třeba 5 minut, asi už no. Hej, proto za 35 minut asi už končíme, protože já budu muset, jo. Proč? A nevím, má přijít zábor lidí, nebo něco takového. Já už jsem nejsem. To musí být 15-minutový let's play. No, tak to nežádat nějaký za 15-minutový. I třeba to dělá 15 hodiny, to bych chtěl, aby, když už bys to chtěl dohrát. Na 3 hodiny, jasné. Ne, 3 hodiny, na hodinu, no i když. Doufám, že to dohraju, jestli to nedohraje, tak nic, no, tak je to samozřejmě. Joint Jake říká, že by je celkem dlouhý, že jo? Ani ne, když vidíš, jak dlouho, jak rychle. No, ani neoběhlo 10 minut, a už máte 10 vál, jak to půjde. No tak kdybyste se trošku snažili, tak to je na dio, že jo? Tak, no, tak... Jak, jako kdybychom se trošku snažili nějaký drzej, ne? No tak, kdybyste trošku jakoby víc do to dali to sníčko, no, jak chyska, no. No tak, tak by to šlo, no. A vy to nedáváte to sníčko, no. Bager, bager. No tak ne. Pojďte, jde už v lajku. No mám lajku. Kdo má... ...plagu. Seš. Haha, už nemáš. Vy kdo... Co tam zkoušíš za nějaký ty tvé výskoky? Píš, Pato skilla? Pato skilla. Kde seš? Tamhle seš, vidím to. A ten jsi jeden, ne, já mám vleku. Hej, se hlupu, hlapka to možná dám. Možná dám, mám šancu. To ty jsi převrátil. Si píš. Jaj. Jeden na čtyři. To ten Mustang, ten už mě štve. Jaký Mustang, to je kdo? Kolika ty je? Ale nikdy nevidím. No, podle mě první, ne? Ne, třetí. Nevím, jak se to? Tady je, tady je. Je Maraligo, nevím dva. Ale si jsi mě prvý s tím Abode, nebo jak se jmenuje ten A, jak má podobný jako Abode. Abudí. Nekilma, nekilma, pojď. A to je nějaký týmový. Něco si, týmovat, ne? Žádný týmo, to je. A nějaký zabiju, ne, sakra. Haha. Žádný týmování tady není? Ne. Žádný team play? Ne. Sedí na team deathmatch, když chceš týmy. Počkat, co tu dělá ten s vlajkou? Nevím, ve teď. Sakra. Hej! Jo, aspoň jsme ji vrátili. A teďka skill. Tak nic. A, skill? Skill? Ukaž mi skill. Tak dobře, nikdo neumí zepřít. Já umím skillovat jako pán. Kam se třeba epicky na jedno týpka tady jebo? Já se tam musím převrátit. Vidíš mě? Vidím tě. Jaj. Ten Goda se odpojil, hovzem. Ne, sakra. A už se zase připojil. Týpek, ten nám to tu zachrání, ten bude tahoun týmu. Tady ten tahoval, ale musel vlajku. Kolik už to má? A jaká má to vlajku v AIB? Než to nesí dát, nesí to dát, nesí to dát. Umří. A tu musí ten mucu, kucu, já nevím, jak to na tom se na to zapisko bavu. Tu máš. Da. Dělej. Jo. Já jedu, no. Hej, jsi mi někde dali? Ne, nedali. Já jsem do něho střelil a ten týpek ho vrátil. Ale to je Mustang. Výborně. Ne, on to je Mustang. Ne. Mustang, Mustang, kde žádný Mustang není. Mustang. Jmenuje se Mustang.xxx2001. Jo. Ne, Mustang vyvzal. Sakra, kill něho. Ale už ho vidí. Jo, killili jsme Mustanga. Bepi, ty zas... Ty jeden. Jaj. Ty půjdeš, kamo. Kud má jdeš? Aha, proti sobě, jo. Jde. Ne. Je takový kousek. Škoda. Ne. Je ti volá, ne? Cože? Je ti volá, jsem na tyhle, když jsem si Skypeu třeba už myslím. Mně? No, jsem neviděl ten zvuk, že ten zvuk ze Skypeu. Ne, nikdo nevolá teda. Ne. Ne, to jak? Vy jste to nedali. Zrovna ji vrátil. Jaj. To jde skilly by pato. Sipíš.
Hej, Batane, chtěl bych dělat grafiku na kanál. Jaký co? Grafiku na kanál. Tobě? Ne, já tobě. To nebudeme řešit v Let's Play. Budeme, to je důležitá věc, aby věděl, že jsem to udělal já, a že já jsem nejlepší. Tak jo. Co ty tam skáčeš nějak? Já nevím. Ne, já už jsem vystřelil, tak ani nevím o tom. Ale, tady je Mustang. To a ta bába, to je strašně pěkná. Já si dám taky no dobré, jsem... tak já bych to asi tady už končil. A počkej, jak jsem chtěl jít někde vedle sebe, aby to bylo tak jako mechanicky ty let's play. Dobře, dobré. Jako to má Jirka a Game a tak. No. Tak, šli na to. Pojď na Volkstanu, pojď tady nikdo není, prostě se vedle mě a ukončím náš tu. Kde? Baj. Tady, jak je ten jako ten přejezd, na pravých straně, na pravou boku nebo jak se tam. Jo, tam. Tady nikdo není, takže měl to dostat vedle sebe. A ukončí náš tu pláž. Ne, nekyho vás. Ní. No. Dobré, takže tady to ukončíme, sakra bacha. To se ho ještě zamít. Takže tady to ukončíme, tenhle ten čtvrtý let's play. A ukončil, že tě zabiju. Po dlouhé době, který byl. No, tady bych to teda ukončil. Tak já se, a jestli to teda dohraju, tak vám hodím screen vlastně. Tak já se taky rozloučím, ne? Nejen, že ty tak se rozluč. No, takže jestli nám se vyvodíte like, subscribe, patoj a no, čus. Dobré, tak čau.